Autománie je pořad pro všechny milovníky aut, motorů, spáleného benzínu a gumy. Automagazínů, autorecenzí a vůbec všeho ohledně vašich 2-, 3- a 4kolových miláčků je v médiích hodně, ale jenom Autománie je pořad na vaší straně. Sledujte Autománii na V1. Chcete si koupit auto a neprohloupit? Rozhodujete se mezi kombíkem Ford Mondeo, který patřil k nejoblíbenějším vozům střední třídy své doby, a oktávkou od české Škodovky? Na tu Češi nedají dopustit a řadí ji minimálně o třídu výš, než ve skutečnosti je. Náš test bazarových ojetin vám odhalí pravdu. Bude nový Nissan Qashqai úspěšný jako jeho první model? Má na to, uvidíte za chvilku. Jak probíhá ekologická likvidace autovraků? Navštívili jsme pohřebiště nepojízdných aut. Autobazarů po celé České republice je opravdu spousta, takže když se rozhodnete zakoupit si vůz z bazaru, máte opravdu na výběr. Než to ale uděláte, je dobré poradit se se známým nebo s automechanikem, anebo navštívit na internetu recenze, kde porovnáte daný typ vozu, anebo recenzi autobazaru. To jsem udělal já a začal jsem porovnat 2 vozy do autobazaru Trotina. Kombík Ford Mondeo, nejoblíbenější ve své třídě, a to nejen díky novějšímu motoru, úspornějšímu, tiššímu a živějšímu, ale hlavně z hlediska prostornosti. Proti němu klasická česká Škodovka oktávka 2. generace, kterou Češi milují, řadí ji často o třídu výš, a tak to prostě je. Jak dopadne test, to se dozvíte na konci. Mondeo 2 litr TDCi kombi. Obsah 1998 kubických centimetrů. Rok výroby 2005. Výkon 96 kW. Najeto 125 900 km. Palivo nafta. Spotřeba 5 až 7 litrů. Výbava Gia. Kufr 540 až 1700 litrů. Cena 109 900 korun. Forda už jenom z toho důvodu, protože od nich panují různé říkanky, Fordem tam a zpátky pěšky, nebo co se dává do povinné výbavy Fordů, jako jízdní řády. Takže jsem to chtěl proklepnout, jestli je to pravda nebo ne. Už na první pohled je to pěkný rodinný kombík. S délkou přes 4,8 metru se dá očekávat, že to bude slušný dělník, co se týče prostornosti. Sedačky jsou malinko lepší než ta oktávka. Jsou lepší na záda, asi bych to tak viděl. No, líbí se mi ten světlej interiér, má to něco do sebe. Volant určitě pevnější, pěkný, tak uvidíme, co z toho budeme mít za dojmy. Mondeo má 6stupňovou převodovku, takže motor se nepřetáčí a je příjemné s ním jezdit kdekoliv. Dieselový motor 2 litr TDCi používá systém vstřikování Common Rail, takže jeho chod už není tak hlučný. Je silný, robustní a spolehlivý. Řetězové pohony rozvodů nikdy neselžou a kompresy nestrácejí. Common Rail je náchylnější na naftu a na kvalitu nafty. Tam hodně odcházejí potom stříky čerpadla kvůli tomu, že tady je špatná nafta. Tak motor, co se týče hluku a zvuku, tak je určitě asi příjemnější. Nehučí tak, jak to TDIčko. A jestli možná ta Mondeo není takový pružnější, lepší. Klady. Výborné jízdní vlastnosti, celkově dobré a kvalitní zpracování, pohodlí, pohledný design a levné náhradní díly. Ideální je hledat provedení Gia, která má bohatou výbavu a přitom jejich cena není výrazně vyšší než u obyčejných verzí. Zápory. U motorů TDCi odchází vstřiky a čerpadla, dvouhmotové setrvačníky spojky, kapalinové silent bloky zadní nápravy a zadní brzdové třmeny. Zadní náprava kombíku bývá do A a bouchají jí horní příčná ramena. Problémem může být prosakující servořízení. Docela častý problém je rozbitý zámek kapoty, otvírá se totiž klíčem. A také koroze. Kromě obvyklých rizikových bodů stojí za důkladnou kontrolou i podlaha. Evergreenem byl vždy, ale nyní okupuje přední místa bazarových žebříčků. Obrovské, nezřídka moc hezky jezdící auto seženete za lákavé ceny. Škoda Octavia 2 litr hatchback. Obsah 1968 kubických centimetrů. Rok výroby 2005. Výkon 103 kW.
Najeto 186 800 km. Palivo, nafta, spotřeba 5 až 7 litrů. Kufr 580 až 1620 litrů. Cena 154 900 korun. Tak, tahle oktávečka má něco přes 180 000 km. To řazení je opravdu přesný, akorát co se týče zpátečky, jedničky, malinko jde hůř, ale říkám, je to možný tím, že to má to skoro 200 000. Je to taky o tom, jak se k tomu dochová, jestli mění pravidelně náplně, jestli dodržuje servis. Jinak celkově tady nic nebouchá, nevrže tady to zpracování palubovky, těch plastů všeho. To si myslím, že je hodně pěkný. Co mě asi vadilo u Škodovek a u VWček, tak to jsou ty lakované plasty. Ta černá z toho pak slejzá dolů a není to takový příjemný, ty tlačítka podsvícený, pak to svítí všude možně. Motor opravdu trošičku duní, ale není to tak strašný. Výkon je tam opravdu znát. Jakmile 2000 otáček, tak ten motor táhne opravdu velice pěkně. Řazení perfektní, přesný. Jenže četnost oktáví na našich silnicích a velmi široká zákaznická základna přináší vedle výhod i nevýhody. Pojeté auto musíte velmi pečlivě vybírat. Podívejme se proto na nejčastější problémy, jak jim předcházet a také na to, čemu věnovat náležitou pozornost. Když si půjdu koupit tuhleto oktávku do autobazaru, nechám si ji zvednout takhle na zvedák, na co si mám dát pozor? Zkontrolovat první vepředu nápravu, silembloky na ramenou, čepy řízení, čepy ramen, jak vypadají brzdy, kotouče, destičky, manžety na poloosách. Samozřejmě stav pneumatik, to už k tomu patří taky. Jak jsou světý, jestli jsou světý na stranu? Jak jsou starý taky, ano, ty pneumatiky. Stav vejfuku. Takže zkontrolovat korozi. Je něco, na co ta oktávka konkrétně hodně trpí? Jako něco, co vyloženě odchází jako často? Nedá se říct, ale jediný co, tak tady silembloky vepředu na ramenou, což se dá říct, že to je jakoby spotřební věc na tom autě. Největší bolest. Mění se to dost často teďka u těch 5letých, 6letých aut. U každého auta, pokud to má vzadu kotouče brzdový, tak a má to ruční brzdu přes ty brzdiče a nebude se to používat, tak ty brzdiče můžou přireznout a potom to přestane fungovat. Jo. To znamená, ta ruční brzda by se měla používat a jednou za rok, nejlepší to je před zimou a po zimě, ty brzdiče a lana ruční brzdy prostříknout, rozejbat. Jednotka 2 litr TDI PD je velmi problémová. Nezmizely obvyklé potíže s turbem, setrvačníkem a praskáním hlavy válců. Dvouhmotový setrvačník či prasklá hlava válců jdou skutečně na vrub špatnému zacházení majitelů, kteří podtáčejí motor a neumí řadit a pouštět spojku. Motor je potřeba pečlivě ohřát a kdo dává studenému dýzlu za uši, ten si koleduje velmi brzy o problém. Rovněž je nutné dávat pozor na teplotu turbodmychadla, které se musí dochlazovat. Také odcházejí snímače tlaku výfukových plynů a pak svítí kontrolka motoru. A občas si postaví hlavu originál Radio Symfony, nejde CD a ladění stanic. Kondenzující voda v blinkrech a u zpětného zrcátka. Mezi klady patří přesné a lehké řazení i řízení, výborné jízdní vlastnosti, pružný a úsporný motor. Octavia má na domácím trhu doslova na růžích ustláno. Zájem motoristů je velký a pokud se objeví vůz s nízkým kilometrovým proběhem, v autobazaru se dlouho neohřeje. Nám se podařilo najít jeden extrémně zachovalý exemplář. Když bych měl vysloveně obě dvě auta ohodnotit prvním a druhým místem, tak to nemůžu opravdu sloužit, ale přeci jenom trošku víc mě předostlo to Mondeo. A to hlavně díky prostoru, pohodlí a tak nějak je to Mondeo ličtější. Oktávka není špatná, působí určitě dojem, že má zdravější, novější design, ale vadí mě prostě ten ostrý a hranatý interiér, to Mondeo je takový líbivější. A závěrem první lásku bych vzal určitě do Mondea. Rozumíte mě, chlapi, že jo? Když nevěříte starému, kupte si nové.
Nissan Qashqai se začal vyrábět už v roce 2007. Městský crossover byl pojmenován po nomádském kmeni a má těžko vyslovitelný název, ale stal se nesmírně populární. Na evropském kontinentu se velmi rychle zařadil mezi 10 nejprodávanějších aut. U Nissanu se rozhodli pro malou inovaci a nový Nissan Qashqai má tak laťku nastavenou velmi vysoko. Jaké jsou ty nejvýraznější designové změny? Tak nejvýraznější změny nastaly určitě v koncepci hlavních světlometů v kombinaci s mohutnou maskou a předním nárazníkem. Potom, když se podíváme na vůz z boku, tak dostal krásné aerodynamické linie, což právě zajišťuje lepší obtok vzduchu a s tím související nižší spotřebu. Kompletně přepracovaná byla také záď, která dostala úplně jiný charakter, mohutné zadní lampy, které u toho předchozího modelu trošičku zanikaly. No a přepracován byl i, co se týká aerodynamiky, vlastně karosérie, takže obtok vzduchu z vrchu. Tenhle ten nový model Nissanu Qashqai je také o trošku větší. Mohli byste přiblížit ty základní parametry? Tak předně se rozrostl, co se týká délky šířky. Malinko se zmenšila jeho výška, ovšem nikoli co se týká světlé výšky, ale výšky karosérie. To vše bylo dělané kvůli aerodynamice a s tím související nižší spotřebě. Když se podíváme na tu motorizaci, Nissan nabízí několik těch variant. Kam se vlastně ty motory posunuly? Motory se posunuly, respektive začaly být vymýšleny a montovány hlavně s ohledem na nízkou spotřebu. To znamená, objemy se posunuly směrem dolů, z původní 1.6 je teďka motor 1.2, který je přeplňovaný turbodmychadlem a zároveň i je to přímý vstřik, což obojí zajišťuje nízkou spotřebu při zachování stejného výkonu. A nový Qashqai má i větší rozvor kol, což znamená, že by cestující vzadu měli mít více toho cestovního komfortu. To je pravda, pokud hovoříme o komfortu na zadních sedadlech, tam je potřeba podotknout ještě jednu změnu. Byla kompletně přepracovaná koncepce karosérie na základě nového modelu, který byl vyvíjen s aliančním partnerem Renault, takže pohodlí vzadu je o mnoho větší, než tomu bývalo u předchozího modelu. Objem kufru vzrostl na základě údajů výrobce o 29 litrů na 439 litrů. Hloubka kufru dosahuje solidních hodnot pouze po vyjmutí mezipodlahy. Ta je dělená do 2 dílů a dá se využít na rozparcelování kufru a zamezení pohybu menších předmětů. Rovněž interiér reaguje na nejnovější trendy. Plasty na pohled i omak vypadají mnohem kvalitnější než u první generace. V přístrojové desce uprostřed dominuje 7palcová barevná dotyková obrazovka s parádní grafikou. Díky zúžení výdechů ventilace se posunul výš, a tedy blíže do zorného pole řidiče než u prvního Qashqaie. Nově ve vozidle Qashqai je i elektronická parkovací brzda, díky které se zvětšil prostor pro posádku vepředu. Zvětšil se objem zavazedelníků uvnitř loketní opěrky ze 4 litrů na 6,2. Nový je i palubní 5palcový barevný displej, na kterým vidíme spousty informací. Například inteligentní pohon 4x4, kde nám znázorňuje, kterou nápravu máme právě zapojenou. Další možností je aktivní sledování únavy, kdy vlastně vozidlo načte naše pohyby, volantů, pedálů a podle toho potom řidiče upozorní na to, že by si měl odpočinout, pokud je unavený. Dále máme sledování tlaku v pneumatikách, systém upozornění na vybočení z pruhu. Dalším systémem je sledování mrtvého úhlu a v neposlední řadě je aktivní nouzové brždění. Další věcí je čtení dopravních značek. Díky kamerce, která je umístěna v čelním skle, dokáže nový Nissan Qashqai přečíst dopravní značky a upozornit nás, jakou rychlostí se máme pohybovat. Nyní mě ukazuje 90 km rychlost, to znamená rychlost mimo obec, a teď se blížíme k značce, kde je 80 km rychlost. Vůz mě ji přečte a upozorní, že se mám řídit 80 km rychlostí a je tady zákaz předjíždění vozidel. Sedíme v motorizaci 1.6 DCi. Její výkon je 96 kW a kroutící moment 320 Nm. Díky tomuto kroutícímu momentu je nástup motoru už od nízkých otáček, zhruba nějakých 1800.
Kombinovaná spotřeba se pohybuje kolem 5 litrů. Qashqai patří mezi ta nejméně terénní SUV, za to vyniká parádním jízdním komfortem spojeným s téměř dokonale odhlučněnou kabinou. Mezi výhody Nissanu Qashqai patří i příjemné jízdní vlastnosti, takže tato novinka má dobře našlápnuto. Potřebujete se zbavit havarovaného, nepojízdného nebo jinak poškozeného automobilu? Překáží vám před domem, na zahradě, na dvorku a nevíte, co s ním? Pak jste tu správně. Společnost CZ Eco je oprávněnou certifikovanou společností na sběr a likvidaci autovraků. Provádí ekologickou likvidaci po celé České republice. Likvidace auta je povinnost, která je daná zákonem, protože při odhlašování auta z registru musíte donést doklad o průběhu likvidace vozidla. Pokud auto necháte zlikvidovat, tak dostanete dokument, který říká, že jste splnili svoji povinnost. Úplně na úplném startu v podstatě začínáme kontaktovat zákazníka, domluváme si s ním termínu tahu, nějaké tyhle ty věci, aby měl všechny připravené podklady, techničák a tak dále. V našem systému zadáme všechno, vypravíme našeho řidiče s podkladama, ten jede na určené místo. Tam vlastně přibere ten autovrak od zákazníka, se píše s ním veškerý podklady k tomu potřebný, přiveze to tady vlastně na provozovnu, tady nacouvá tady do té haly, vysokozdvižným vozíkem vlastně všechny ty přijaté auta skládá tady na vyhrazené parkoviště, všechno je pod střechou a vlastně odevzdává veškeré ty dokumenty naší administrativě. Následně se to tady objeví našemu technikovi v tabletu a ten přes tablet obchází jednotlivý autovraky a zadává vlastně další zpracování těch autovraků tak, aby mechanik věděl, co s tím vozem má dělat. Mechanik potom na svým zase tabletu si ten dotyčný autovrak otevře, podívá se, co s tím má dělat, tady si ho nabere zase vysokozdvižným vozíkem, dá si ho táme na kozu a začíná s těma úkonama. To znamená úplně na startu demontuje kola, demontuje autobaterii, znehodnocuje výrobní číslo VIN, autovrak nafocuje nebo fotí tak, aby bylo evidentní, jak ten vrak byl přijatý. Ty všechny fotky se zadávají zase do našeho systému, takže máme veškerou dokumentaci k tomu vozu pořízenou a dále vlastně probíhá to samotné vysoušení toho autovraku. To znamená, posadí si ho na odsávací linku, kde začíná teda odsávání oleje z motoru, oleje z převodovky, navrtávání nádrže na palivo, to znamená odsávání benzínu nebo nafty, odsávání brzdové kapaliny, chladící kapaliny, kapaliny ostříkovačů, navrtávání tlumičů a usátí oleje z tlumičů. A vlastně po tomto všem, po těchto všech úkonech, když to má hotový, tak zase auto dává zpátky dolů a posadí ho tady na ty pojízdné kozy, kde vlastně auto je připravený, nebo ten autorak je připravený na další zpracování. V první řadě se tedy při ekolikvidaci vypustí všechny provozní náplně, dále se vyjmou všechny nebezpečné součásti a pak už se auto začne drtit, ale to si ukážeme v příštím dílu. Příště si proklepneme Škodu Fabia a Volkswagen Golf. Sledujte novinky ze světa aut každých 14 dní na V1.